Na tomhle videu si ukážeme, jak dělat ve Photopea takovéto jednoduché obrazce. Začneme těmi nejjednoduššími, zkusíme tady tento obrazec. A když půjdete do photopea.com, tak dáte tady vlevo nahoře soubor, nový a můžete dát prakticky cokoliv, protože ty loga jsou malé. Kliknu dvakrát a už to mám. Tak, podíváme se na to první logo. První logo se skládá tady z nějakého obdélníku, který je zakulacený, tak si ho můžeme nakreslit. Tady mám obdélník, když kliknu pravým tlačítkem, tak tady mám obdélník, elipsa, čára nebo něco takového. My budeme hlavně používat obdélník a elipsu. Tak já kliknu na ten obdélník a tady si nastavím barvu. Barvu si dám černou. Tak, levé tlačítko držím a udělám si obdélník. Když se tady podívám, tak vidím, že tady je to zakulacené na těch hranách. Tak je důležité, abych už teď to zakulatil. Děje se to tak, že tady mám tlačítko vlastnosti. Můžu tam dát stejné poloměry, tak já si je tam dám a dám si tady třeba 20. Kliknu mimo. A teďka, když chci vidět, jak to vypadá, tak kliknu tady na přesun a kliknu tak mimo. Tak, mám to. Tak, to bychom měli. Tady bych ještě potřeboval nějaký další obdélníček, tady tenhle. Jakým způsobem to uděláme? Tak zase dám pravým tlačítkem obdélník a tady si nedám nová vrstva, ale dám si spojit. A když dám spojit a kliknu sem, tak se mi to všechno dává tady do této vrstvy. A můžu si to i přesunout, tady když dám přesun, tak si to můžu přesunout, ale už si přesouvám všechno. Pokud s tím nejsem spokojený, mohu dát Ctrl Z a udělat si to znova. Takže já si to klidně udělám znova, abych to měl víc. Tak. A to by bylo, ale tady bych potřeboval odečíst, já tady vidím takový jakoby kruh, který mi to odečte. A to se dělá tak, že tady pravým tlačítkem dám elipsu a teďka nedám spojit, ale dám odečtení. Tak dám tady odečtení a můžu tady udělat elipsu, když držím klávesu Shift, což je ta klávesa vlevo dole nad CTRL, nad kontrolem. Tak vidíte, že se mi udělá krásný kruh. A on je z jedné i z druhé strany. Takže zase mám tady pořád to odečtení, kliknu, držím Shift a mám to hotové. A když chci vidět, jak to vypadá, dám přesun a kliknu mimo. Tak. Mám to tady všechno v té jedné vrstvě. Samozřejmě, kdybych to chtěl upravovat, něco přidávat nebo tak, je potřeba vybrat tu vrstvu a potom tady něco dělat. To bychom tady měli. Půjdeme na další logo. Tady zase máme nějaký obdélník, vidím, který je tady víc zakulacený, tady méně, tak podíváme se na to. Dám si pravým tlačítkem obdélník a udělám si tady obdélníček. Tady si dám poloměry, ale všímám si, že tady je to víc zakulacené a tady, než tady a tady. Takže tam bychom mohli dát třeba, když si to tady odškrtnu, ne zaškrtnu, odškrtnu, 20, 20, tady třeba 60, možná i víc, 80. Vypadá to tak nějak, aspoň trochu. Mohlo by. Tak, potom tady musím odečíst tohle a přičíst tady tento kruh. Tak, zase tady dám pravým tlačítkem elipsa a dám si odečíst. Mám to tady nastavené odečtení a dám tady toto. Tak, to bychom měli. A teď tady ještě musím přičíst další kruh. Dám tady elipsa a dám, řekněme, že tam zkusím dát nová vrstva, jo. Měl by tady být spojit, ale když já tady dám novou vrstvu, tak se mi to udělalo tady pořád do té jedné vrstvy, tak to je dobré. Tak kliknu tady mimo a šlo by to? Jo, to by šlo.
Takže to jsme si udělali tady tyhle dvě. Ale kdyby se mi tady udělala třeba nová vrstva, tady bych si dal třeba ještě jeden tenhle a teď si řeknu jej dát tak tady. A mám jedno v jedné vrstvě a v druhé vrstvě a někdy se to stává, že tady když nedáte, musíte tady dát vždycky spojit nebo odečíst, nemělo by tam být nová vrstva, nebo jako může být, ale když děláte něco jednolitého, tak je to dobré to dát do jedné vrstvy. Tak se to dělá tak, pokud byste se vám tady udělali nové a nové vrstvy, aby byste je chtěli spojit, tak normálně kliknu na jednu vrstvu, držím klávesu Shift, kliknu na dvě, kolik toho chci spojit, no to je moc. Jedna, Shift, druhá, pravým tlačítkem a sloučit vrstvy. Teď už mám všechno v jedné vrstvě. Tak jenom tak, kdybyste náhodou vám tady přebývaly vrstvy, tak tímto způsobem je můžete spojit. Tak, pojďme na další. Mám tady kruh zelený a pak tady mám takový zvláštní tvar. Dám si tady zase elipsa, zelená, držím Shift. A právě tohle je ten případ, kdy teďka mám jednu věc, není to jednolitá věc, jsou tady nějaké dvě věci jakoby, je to i jiná barva, takže tady je dobré, když si to dáme do více vrstev a třeba si to ani nebudeme spojovat. Takže dělá se to tak, že kliknu tady na tohle, kliknu mimo, teď nemám vybranou žádnou vrstvu a teď si dám pravým tlačítkem obdélník, dám si modrý a dám si něco takovéhoto. Takže mám v jedné vrstvě mám tohle a v druhé vrstvě mám tohle. Si je dám k sobě. Ale jak udělat tady přesně tento tvar, že? Tady je to nějaké vytáhlé a tady je to zase vytáhlé. No to je úplně jednoduché. Tady dám úpravy, transformace a pokřivení. Musím mít samozřejmě vybranou tu vrstvu. A teď tady kliknu, držím levé tlačítko a můžu si to takhle nějak jako zdeformovat, i možná trochu takhle. Kliknu a mimo. Tak, to bychom měli. Pojďme na další. Tak, uděláme si tady tohle. Je tady nějaký obdélník, který je nakřivo. Zase není to nic úplně složitého. Dám si obdélník, zelený obdélník. Dám si ho takhle. No a teď, jak jsme dali úpravy, transformace, tak místo pokřivení tam dáme natočit. A když dám natočit, kliknu, tak si to můžu takhle krásně natočit. A zase tady máme nějakou pokřivenou tu, takže zase kliknu tady, kliknu mimo, nemám vybranou žádnou vrstvu. Obdélníček, modrý, jak to vypadá, takhle a takhle. Úpravy, transformace, pokřivení a zase můžeme tady dát tohle a tady to třeba dáme ještě trošku takhle. Jo? Mohlo by to tak být. Tak tady máme ještě poslední věc, tak tady tohle je celku jednoduché udělat, že tady tenhle začneme tím jednodušším. Obdélník, vyberu si zelená. Tohle tady už vím, že mám dát nějakých 60 a 60, dávám to správně, jo. Jsem možná přehnal, dáme 40 a 10, 10 a 40. Tak to by bylo. A ještě bych potřeboval tady modrý takový tvar, to se dělá elipsou. Tak musím tady zase kliknout mimo, abych neměl vybranou žádnou vrstvu. A teďka dám elipsa a modrá barva. Tak já si tady dám tohle a normálně úpravy, transformace, pokřivení. Takže jak to tady je pokřivené? To je pokřivené směrem tady. Takhle nějak by to mohlo být. Dáme možná ještě takhle, dám OK. Samozřejmě tady tenhle jeden tvar by měl být nad tím tvarem. To znamená, mělo by to být vidět
to zelené by mělo mít přednost v tom vidění. No a to se dělá tak, že tady mám jeden tvar, to je ta zelená, ten druhý tvar mám tady a já na to kliknu, držím a dám to co nejvíc nahoru. Když to dám čím víc nahoru, tak je to jako kdyby blíž mým očím. Je to jako kdyby mezi mýma očima a tady tohle bílou stránkou, tím backgroundem by byl první zelené, pak by byly to modré a pak třeba tady ty další jsou. Takže takovýmto způsobem se dělají jednoduchá loga.